začátku roku jsme s přáteli navštívili Srí Lanku a jeden z našich cílů bylo kouknout se do záchranných stanic pro mořské želvy a natočit video, jak to v takových stanicích chodí. Bohužel kvůli okolním ruchům byl zvuk nepoužitelný, tak ho nahrávám takhle dodatečně. V tomhle videu bych vám rád ukázal, jak takové stanice fungují a bohužel nejenom na Srí Lance, ale po celém světě. Nejednou jsem se setkal s člověkem, který mi vyprávěl o tom, jak nějakou želvičku zachránil. Taková záchrana většinou končí špatně. Tyhle stanice jsou převážně jenom pasti na turisty. A já bych vám rád ukázal, proč a vysvětlíme si to. V této části Ranger opravdu krásně mluví o želvách, kde se vyskytují, jaký druhy tam jsou, proč ty záchranné stanice vlastně vznikají a opravdu člověk má dojem, že to působí hodně seriózně. Nevím, do jaké míry jim jde opravdu o ochranu, kterou dělají špatně, a nebo jim jde o peníze. Těžko říct. Leatherback is the biggest turtle type and the Olivet is the smallest turtle type. Okay? Understand? Okay. Yes. Right? So it's the main area for the mama turtle laying eggs. So you can see in Hindurva, this area, every 5 turtles come to this area. So other areas is like 3, 4, like 5, like that. So this is very special area for the sea turtles. Okay? Okay, shall we go to see the turtles? Like we buy eggs from the fishermen and we conserve here. V téhle části řekne Ranger jednu z nejdůležitějších věc, kterou jsme potřebovali slyšet, a to doslova: za vaše peníze my nakupujeme vajíčka. Právě jeden z největších problémů těchto záchranných stanic je to, že vajíčka nezachraňují z nedostupných míst na pláži, ale vykupuje od pytláků. On sám říkal, že vlastně pytlák by je normálně snědl nebo prodal na trhu právě té konzumaci. Ale pokud pytlákovi zaplatíme za 5 vajíček, další den přijde z 50 a další den možná z 1000. A to je opravdu velký problém. Pytlák se takhle rychle vydělá a my ho právě těma našimi penězma, který zaplatíme téhle stanici, podporujeme, přesně jak ten pán řekl. Dalším problémem těchto stanic je právě uchovávání těch vajíček. Pokud vajíčka nakoupím od nějakého pytláka, který je nese v taštičce, musíme zpátky zahrabat, aby se želvy vyhrabaly. Tímhle přenosem ty vajíčka často poškodím, otočím a vajíčka se nevylíhnou. Když si všimnete, kolem vajíček a těch hnízd je ochranná síť, která by měla vlastně zabránit predátorům, aby vajíčka vyhrabali a snědli. Tahle síť není moc dobře udělaná a je tady krásně vidět, jak opravdu je to jenom na oko. Jsou v ní díry, z vrchu se k ní můžou dostat opice nebo ptáci a i varan tím proleze. Bohužel na konci videa jsme přímo byli svědky, jak se tam dostal pes, vyhrabal vajíčka a sežral je. Želva, která se vylíhne na pláži, musí putovat do moře, kde bojuje s proudy. Tím se jí vyvíjí svalstvo a učí se plavat. Zároveň se jí vyvíjí plíce, protože se učí potápět. Želvičky v takových bazénkách nemají ani jednu možnost. Voda je stojatá a nehýbe se, takže želvám svalstvo ochabne. Zároveň se jí správně nevyvíjí plíce. Bohužel v takovém množství želv ne všechny želvy jsou zdraví a tím, že voda stojí, se často šíří bakterie. A tak hodně želv trpí na bakteriální onemocnění, často spojené právě s očima. No a pokud ani tohle nestačí, tak hodně důležitá část je to, že želva se vrací v dospělosti klást vajíčka na místo, kde se narodila. Tyhle želvy se narodily v bazénku a vypouští se pak někde na pláži a tenhle instinkt ztrácejí, takže taková želva se málo kdy vrátí na pláž na klást vajíčka. Takové želvy se pak drží často u té pláže a nechávají se krmit od turistů, protože ani neví, jak si sehnat potravu. Nemigrují a pravděpodobně se ani nikdy rozmnožovat nebudou. Teď se přesouváme k bazénkům s velkýma želvama a první, co nám prásklo doslova do nosu, byla smrad té vody. Když si všimnete, ta voda barvou nepřipomíná vůbec mořskou vodu, je to hodně znečištěná káť. Druhá věc je velikost takové ubikace, která určitě není vhodná pro dospělé želvy. Tyhle želvy tady fungují jako atrakce, aby si je turisti mohli potěškat, vyfotit se na Instagram a osát si je. Želvy v bazénku jsou poměrně dost apatický a byl to opravdu smutný pohled. Záchranné stanice se teda prezentují tím, že by měli ochraňovat vajíčka a vypouštět mladý želvy do přírody, aby zvýšili populaci želv ve volné přírodě. Proč tam teda mají tyhle 2 velké želvy? Na tuhle otázku vám většinou odpoví, že želvy byly nějakým způsobem zerněny. Tak jsem se ptal, jak dlouho tam tyhle želvy jsou. Jsou tam už 5 let. Ptal jsem se, jestli s nimi ještě něco je. Jediný důvod, proč tam jsou, je to, aby návštěvník turista viděl, jak vypadá kareta obrovská. Želvama už nic není
a mohli dále reprodukovat v přírodě. No a dalším problémem je krmivo. Kareta obrovská se živí mořskou trávou a řasama. Tady je krmí čistě rybama. Tady je takový bombónek. Tohle je kareta obrovská v albinotické formě. A my jsme navštívili 2 stanice, ta první vlastně nebyla tak špatná, takže se nám pro tohle video tolik nehodila. Ale tam už měli albinotickou želvu a říkali, že to je 1 z milionů. Tady jsem si dělal srandu, že to je taky 1 z milionů a byl jsem opravený, že to jsou 2 z milionů, protože albinotické želvy mají 2. Pravděpodobně skoro na celé Srí Lance každá stanice bude mít tu albinotickou želvu a je to takový tahák na turisty. Takže možná vás i tohle trošku přesvědčí, že opravdu jde spíš o pas na turisty a za účelem zisku. Tak posouváme se dál. A když si všimnete, v levé části je další část pro kladiště. Není už tak dobře chráněná jako ta, co je na začátku vidět. Síť už tam chybí. Zároveň do toho kladiště, z kterého jsme viděli právě ukrást psa vajíčka. Co je smutný, tak když si to spočítáme, tak v každém tomhle kladišti bylo kolem 50 hnízd. Pokud v každém hnízdě by bylo teda průměrně 100 vajíček, tak je to docela dost vajíček, který tahle stanice vyprodukuje. Pokud by to vlastně dělala správně a dobře, mohla zachránit opravdu hodně želv. U těchto želv nám ranger řekl, že je našli společně v rybářské síti, čemu by se dal věřit. Mají je tam 3 měsíce, z nepochopitelných důvodů, protože s želvama vlastně vůbec nic není. A právě na těchto, když se kouknete, je vidět opravdu na očích ta rozšiřující se infekce. Celkově tahle návštěva stanice pro nás byla náročná, protože jsme se museli celou tvářit nadšeně jako turista a slušně odmítat právě manipulaci s želvama, i když jsme uvnitř a asi chvilkama i navenek byli dost nechucení. Tak tohle je asi jediná část, kterou bych v těchto stanicích schvaloval, po nějaké teda úpravě a dodržení podmínek. A to je držení v zajetí želv, které jsou handicapovaný. První části jsou želvy, které přišly oplouté, pravděpodobně je uškrtily sítě. A v druhé části je deformovaná želva, která se špatně narodí z vajíčka a protože je držená v zajetí, tak je schopná se dožít dospělosti. Ale tyhle želvy opravdu v přírodě nefungovaly a pokud by turisti chodili na takovéhle želvy a nějakým příspěvkem by podporovali právě pravý záchranné stanice, tak by mě to nepřišlo asi tak špatný. Tyhle poslední kádě byly takový vrchol té návštěvy, nebo jsem si to myslel do té doby. Byly to kádě, kde bylo minimum vody, voda byla opravdu špinavá a navíc tam byly už rozdílné velikosti želv, znatelně velký rozdíly. Ty větší želvy mají údajně rok a jsou tam drženy kvůli infekci očí, kterou získali, protože byly drženy v zajetí. Takový nesmyslný postup. Takže si pravděpodobně nechávají nějaký želvy právě odrůst a viděli další lákadlo na turisty. Jinak, kdyby někdo nevěděl, tak želvy se standardně líhnou v noci a následující měsíce, který navede k moři. Ranger nám tady správně řekl, že tak to dělají i oni, ale chtěli se nám zavděčit a tak nám umožnili želvičky pustit přes den. To jsme ovšem odmítli a želvičky byly teda vráceny do kádě. Bohužel, v velké části stanic po světě se to takhle neděje. Za určitý peníz si želvičku můžete vypustit přes den. Želvička se pak většinou utopí nebo je potravou pro jiný predátory. A já se sama rozloučím záběrem na psa, který hoduje na želvých vajíčkách. Je to trošku drsnější záběr, ale myslím, že k celému tomu konceptu toho videa se hodí. Pro mě samotně bylo těžké si tím znovu projít a nahrát vám k tomu zvuk. Tak doufám, že to třeba někomu otevřelo oči a pochopil, proč se takové stanice podporovat nemají. Je určitě mnoho možností, jak přírodě pomoct, a třeba i s ochranou mořských želv. Jenom u nás v Česku je projekt Mořské želvy.cz, který stojí za to. Hanka pomáhá želvám ve světě a pokud byste chtěli nějak želvám pomoct, tak můžete třeba právě tady.